metrech, zahněte doprava a potom jeďte doleva na kruhovém objezdu a vjeďte do druhé odbočky. Nazdar, nazdar všichni, já vás zdravím po sakra dlouhé době. Tady v tomto nádherným krásným voze. Jeďte doleva na kruhovém objezdu a vjeďte do druhé odbočky. Které nám zapůjčila firma Mercedes-Benz Moravia z Olomouce, takže ještě jednou děkuju za takový nádherný stroj. Po 1,2 km zahněte doprava N18. A já se s vámi můžu podělit tady s krátkou projížďkou po Holandsku. Mám teďka za sebou čtvrtou nakládku a jedu ještě na pátou. Ta je 73 km. Pak hurá domů. No, akorát, že tady na té nakládce. Po 800 metrech zahněte doprava. Tak jim spadla paleta, kde měli 3 nápravy pro nějaký stroj. Tady jsem okamžitě všechno hned začal fotit. Mám všechno natočený, nafocený teda. Udělal jsem záznam do camráku. Ten jsem si nechal i podepsat a orazítkovat, aby se pak náhodou někdo necukal, a uvidíme, co na to zákazník v Ostravě, no. Ten asi z toho moc šťastný nebude. Jako na první pohled těm nápravám víceméně nic není, jenom že to je takové prostě černé lakování, je podřené, pak nějaké krytky šroubů, a na nějakých těch plechách menší oděrky, no. A každopádně, když si kupujete nějaký výrobek, tak určitě chcete, aby vám přišel v bezvadném stavu. Tak já doufám, že se to tam v Ostravě ode mě převezmou. To ať si pak řeší. Jeďte silnicí N18, 33 km. Nějak se zákazníkem. Ohledně slevy, kompenzace, nebo jestli to pak budou reklamovat a vracet. Hned jsem informoval i dispečera. Poslal jsem mu 3 fotky do SMSky a teď mu pošlu ještě odkaz na stáhnutí těch zbylých fotek. Tak uvidíme. Zapneme tempomat. Na 80. Jak tady tomu Mercedesu, tak je to 480 motor. Má to hodně bohatou výbavu. A je to teda fakt super. Výkonu to má teda dost, na to, že se teprve ten motor zajíždí. Jsem ho dostal úplně nový, mělo na je to 1000 km. A tak to vám o tom všechno povykládám v představení tady toho vozu. Zatím se s tím ještě tak nějak zžívám. Ale bude těžké se vracet na Volvo. Se mi strašně líbí tady ten interiér. Takový vzdušnější.
víc opticky to vychází jako na prostor. No a to poslední nakládce nakládám nějaký svazek, balíček. 50 kg a 6 metrů to má. Tak nevím, co to bude za profil. Snad to tam nějak dám. Jsem plný až na prdel. Po straně tam někde kolem plachty jako místo je na protažení. Tak doufám, že to bude technicky naložit. Jinak jako já nevím, co potom. Teď to tady samo dobrzdí na 76 km. Tady máte zvuk přejetí čáry, ten je teda jako hodně silný. No, tak nebudu vás tady tím otravovat. Musím se snažit vydržet tady v pruhu. A zatím teda jako fakt hodně úsporný motor. Prd to žere. Zatím mám teďka dneska spotřebu 22,1 a to jak jsem jel po dálnici, tak jsem se dostal na 19,8 a to jsem měl naloženo 7,5 tuny a tenhle ten týden, co mám, tak mám spotřebu 21,2. 21,2 a to jsem do Belgie jel s necelýma 24 tunama. Tak mi řekněte, kolik to bude žrát, až pojedu třeba jenom ze 7, z 5, z 10. To je jako na 24 tun mít 21,2, tak to je fakt jako dobrý výsledek. Ale taky já to jsem nějak extra nehnal, jo. 80 kiláku za hodinu po dálnici. Tak jsem zvědavý, kolik tam budu mít dneska. Protože teďka jsem naložil 2,5 tuny, 7,5 mám. Tak to máme 10 tun teďka naloženo. A z 10 vlastně já pojedu. Protože 50 kg, co doložím, tak to nepůjde poznat. Tak na ten dnešek jsem zvědavý. A ještě dneska pojedu 80. A zítra tam hodím 85. Abych věděl, jaký je rozdíl od těch 5 km. Na Volvu jsem se minulý týden dostal s trasou od Zísaru, což je asi tak necelá hoďka od Berlína na dvojce domů za 20,7. A když jsem sjížděl po dálnici na šoustku, co vede na Bartultovice, tak po dálnici mě to žralo zhruba 19 litrů. S tím, že jsem opět jel od toho Zísaru 80 km za hodinu. A na horizontech 70.
Zákaz, nezákaz předjíždění, mě to nezajímá. Takže za mnou byla nějaká kolonka, ale kašlu na ně. Já stíhám a zbytek mě nezajímá. A to jsem měl naloženo 17,9, takže skoro 18 tuny. 18 tun za 19 litrů po dálnici, taky dobrý výsledek. No podle toho, jak se tady teďka to auto vnímám s tou spotřebou, tak si myslím, že by to se stejným stylem jízdy a se stejnýma tunama, že by to žralo i dokonce míň než to Volvo. Protože jako s 24 tunama jet za 22 litrů, to je jako klobouk dolů. Tady si můžete i nastavit, když tady dám nastavení, tak samozřejmě odstup od auta, pak tady ke které krajnici se bude auto víc držet a tady ta variabilita toho nastavení toho tempomatu je o dost detailnější než na Volvu. Tady si můžu dát sjezd z kopce, o kolik to zrychlí nad uváděnou hodnotu na tempomatu a rozmezí je od 1 km až do 10. To tam takováhle variabilita na Volvu ani náhodou. Pak tady je, kolik můžu mít maximální rychlost před stoupáním. Tady to je taky od 1 až do 4. Takže když já se to nastavím, dejme tomu, že chci jet na horizontu v dolině 90, tak ono to ještě před tím horizontem, třeba před tím stoupáním, vydá na 94. Pak tady je samozřejmě horizont, když překonáváte kopec, tak nakolik to má zpomalit. Tady taky variabilita od 1 km až do minus 10. Takže z 80 by to mělo třeba jít na těch 70, co dělá Volvo. Ale i když jsem tam měl nastavených těch maximálně 10 km do minusu, tak mě to málo kdy na těch 70 na tu volnoběžku dalo. Dávalo to teda míň, o dost míň než na tom Volvo. To Volvo si v té volnoběžce o těch 10 teda jako říká až nezdravě často. Ale je to zvláštní, no. Tady tak často jsem těch 70 na horizontu neměl a měl jsem lepší spotřebu. Takže jako jde to. No a pak tady, to je teda rychlost v zatáčkách a zpomalování k události na trase. Protože tady je chytrý tempomat, že on podle topografických map, které tam jsou zaneseny, tak podle toho on vypočítává nájezd do těch zatáček nebo do kruháčů. Takže já klidně bych technicky za to mohl celé město projet jenom na tempomatu a nemuset do toho moc jako zasahovat. Třeba když jsem se přibližoval ke kruháči, tak mi to zpomalilo na 15 km za hodinu, abych ten kruháč krásně 15 projel a pak zase za kruháčem zrychlil. A i má v hlavě, jak ten kruháč je malej nebo velký, protože některé kruháče mi tam naordinovali 15 km, u větších kruháčů třeba 23 km. A taky ještě záleží na váze, co máte naloženo. To on si ten počítač taky změří a vypočítá zatížení návěsu. Aby vás pak někde v zatáčce nevyklopil. Nazdar, já teď zrovna natáčím, tak já ti pak zavolám, až to tady zdechne. Jasné, zatím. Čus, čus. Tak,
No. Ale zajímavé, že teďka mi to nechce nabídnout autonomní jízdu. Jo, že poloautonomní teda, jako stále to nemůže řídit samo, ale krásně vás to, je to příplatková výbava, ale udržuje vás to v pruhu, že nemusíte vůbec držet volant, ale tak to vy uvidíte na, nebo to už jste viděli na videu, co bude dřív, jak tady toto video. Tam to tak nějak demonstrativně ukazuju, když jsem jel z Oder. Takže s tím už seznámení budete. A posilovač řízení, já se ještě musím podívat, jestli ten posilovač řízení je nějaký v příplatku nebo standard, ale úplně krásně se s tím volantem zatáčí. Když dáte zpátečku, tak to je úplně citlivé. To může takhle na prstě tím volantem točit. Úplný luxus. A ty kamery se si zvykl od první minuty. Já jsem s tím neměl absolutně žádný problém. A couvám s nima lépe než s klasickým špíglem. Fakt nekecám. Fakt všude, kde jsem teďka couval, tak to bylo úplně na pohodu jedna báseň. A to jsem už couval i do haly. Protože jsem tam měl nějakou chybu na návěsu s blinkrem. Takže jsem byl v Bohumíně ve Schwarzmilleru a musel jsem tam nacouvávat. A krásně jsem úplně přesně na čáru. Na lineu. Pak na rampy to samé. Mezi auta to samé. Úplně super. A to dokonce úplně jedna báseň je teďka s kamerama zatáčet přes ruku. Na druhou stranu. Jo? Se špíglem to je prostě jedna velká tragédie. Ale tady, ono se to, když dáte zpátečku, ono se to ještě rozšíří. Potom, když zatáčíte, tak tam je ještě nějaký úhel, že on se ještě jakoby víc rozevírá. Takže vy krásně vidíte, kam vám ten návěs jde. Jako oproti klasickým zrcátkům, tohle nemá vůbec chybu. S tím se teďka přes ruku couvá úplně na pohodu. Bohužel mě to štve, že jsem to neměl natočené, to jsem nenatáčel. Ale asi vám budu muset něco takového natočit potom. A i to sami vidíte. Pak tu jsou i čáry. Tady ta taková vybledla zelená, zelenomodrá, spíš zelenomodrá, tak ta vám ukazuje, kde máte konec návěsu. Když pak vyjazdujete blinker, to se nám tam ještě ukážou prodloužení tady těch čár přes celý displej, takže aj vidíte, kde, v které úrovni jste. Ta poslední je 90 metrů od předku kabiny, takže si k tomu ještě třeba odeštěte délku soupravy a jste na nějakých metrech, takže víte, že auto za váma je třeba tolik a tolik metrů a ty další dvě teďka z hlavy nevím, to bych vám kecal, takže vám o tom říkat nebudu, abych vás tady nemystifikoval. Ale předjíždění, já jsem se to nepředjížděl, přes 80 km nemáte co předjíždět nikoho, to jste pomalej na ty dálnici sám, ale při předjíždění potom nemáte absolutně žádný problém se zpátky zařadit. Nepotřebujete ani pozičky teďka na návěsu. Prostě na pohodu. Vidíte to krásně po těch lajnách, kde vám končí prdel. To se klasický špígl takovýhle vymoženosti, o tom si může jenom nechat zdát. A výhled tady z okna, ten výhled, ten je prostě bomba. Nic vám tady nepřekáží. Do kruháčů vidíte úplně eňo ňuňo. Nikdo se vám tam neschová. Už aby to bylo i ve Volvo. Teďka Volvo vydalo kabinu Aero a jsou tam už i taky kamery. Jako ten, kdo říká, že kamery jsou na hovno, že se s tím na hovno couve a podobně, tak zřejmě to musí mít špatně nastavené ty zrcátka. Špatně seřízené. Že já s tím absolutně nemám problém. Zatím teda, musím zaklepat.
Tak. No jo, jsem se zrovna vybral takovou nezáživnou cestu. Žádná vesnice, nic. Ale že mi to nechce dát to řízení. Čím to je, zkusím vypnout. Off. Jo, když jedete normálně na nohu, tak se vám změní i přístrojovka. Když tam dáte ten tempomat, tak jste teďka v jiném rozložení. Podíváme tady. Jinak světla, tak ty se nastavujete na tabletu. Můžete to ovládat i tady tímhletím, ale co já vám to tady znovu říkám, vy to už uvidíte v tom dalším videu. S tím se tam všechno seznámíme. Tak, asistenční systém. A na to, že to je klasický, že to, táhač, že to není laudek, tak má i měchy vepředu. Takže je komplet na měchách. A je to sakra znát. S Volvem, jakmile přejíždíte nějaké nerovnosti, koleje, spáry a podobně, tak to vám tam se třepe celá kabina, všechno. A tady s těma měchama to tak jak na obláčku jenom přeplujete. Tu nerovnost, tu překážku. Nic se tady nezatřese, jenom se zhoupnete. Jako fakt radši bych komplet na měchách, než jenom mít prdel na měchu. Teď mi tady ukazuje právě i vzdálenost 55 metrů a kolik jede. A už se chytlo autonomní řízení, takže já teďka klidně můžu pustit volant a to uvidíte všechno. No. A už se to zatáčí samo. Já tu nemusím vůbec bejt. Musím, varování. Už to chtělo